Dobrý den, dámy a pánové, a vítejte u Zbrusu nového dobrodružství. Dneska jsem tady se speciálním člověkem, kterého ještě neznáte. Ahoj, Taxi. Ahoj. A rozhodli jsme se ponořit do zrušujícího světa Gamebooku. Tak, co je Gamebook, asi na všichni víme, protože co to neví, Gamebook je prostě interaktivní knížka, kde jsou super dobrodružství a můžete se rozhodovat, jak chcete, nebo respektive, jaká to knížka dovolí. A my jsme si vybrali úplně krásnou. Jmenuje se to Napříč šamutanskou pahorkatinou. Jediný, co o tom vím, je, že je tam Analand a Skřítci. No a nezapomínej na toho Medvědotchoře. A Medvědotchoř, je tam Medvědotchoř, vlastně tak. Tam Medvědotchoř, takže můžeme začít, ne? Já si myslím, že všechno... Já jsem teda jakože studoval, jak se to hraje, zhruba. Myslím, že to vím. Bude to fail, furtit vět nebudu. Nicméně, proč to neskusit? Takže já budu číst teda a ty hraješ, jo? Jo, jsi ready, ne? Jsem ready, jsem ready. Povíteče, jdem na to. Takže předmluva. Legenda koruny... Já k tomu nějaká jíš, co? Prostě, aby to bylo epický. To bude. Legenda koruny krále králů. Před stoletími, v době, které teď říkáme temný věk, originální, byla většina světa neprozkoumána. Místy se vyskytovaly civilizace s vlastními kulturami a rasami. Jednou z takových oblastí byl Kakabát. Kakabát. Divoká země na okraji světa. Přestože se to několik vládců pokoušelo, o to několik vládců pokoušelo, to moje sranda to přečtení. Kakabát nebyl nikdy ovládnut. Postupně se do Kakabátu... Kolik já to budu zmiňovat po sobě? Postupně se do Kakabádu nastěhovaly všechny možné druhy ničemných stvůr. Třeba medvědi odchoři. Zrovna na ně. Ničemný stůr. Vytlačených z civilizovaných zemí se Zanzunskými horami a Kakabát se stal známý jako smetiště lůzy. Civilizace a řád se mezi tím rozšířily po okolním světě, kromě Kakabádu. Pak došlo k objevení koruny králů reformátorem Chalnou z Femfrey. S pomocí koruny se Chachalna stal císařem nejmocnější říše východního světa. Magická koruna měla tajemnou moc, propůjčující svému nositeli mimořádné schopnosti vladařské. Tečka. Ale Chalana se nechtěl stát dobyvatelem. Místo toho si přál založit unii mírumilovných států. A tak ve své moudrosti poslal korunu vládcům sousedních zemí, a s její magickou pomocí se stát po státu stával míromilovným a prosperujícím. Cesta byla vytyčena. Do Kakabádu. Každý vládce vlastnil korunu králu na jedno čtyřleté období, během kterého stabilizoval řád ve svém vlastním království a připojil se k Femfrejské alianci. To jsou jména, ty vole. Tak byla získána království Rudlstone, Lendeland, Galataria, skoro bych jsem přečet Galaktika, a Briss. Užitek byl okamžitý. Války a spory se staly neznámým pojmem. Když obdržel korunu králu panovník Ein Analandu... Je, Analand. Nastal další temné období, jestli mi teda rozumíš. Rozumím, ani nevíš, jak tě rozumím. Když obdržel korunu králu panovník Analandu, uspořádal velikou slavnost a od toho dne byl rozvoj jeho království zajištěn. Nikdo vlastně neví, proč měla koruna králu takový obrovský účinek na celé národy. Někdo tvrdí, že je dílem boží. Jiný zas, že její síla je jen sílou mysli. Jedna věc je však jistá, její účinek je neoddiskutovatelný. Vše v Analandu probíhalo v pořádku, dalo by se říct, až přímo lehce. V podstatě události klouzaly jedna do druhé. V pořádku až do noci černého měsíce. A když byl v Analandu černý měsíc, co se asi stalo? Král byl první, kdo zjistil, že koruna zbyzela. Kdo by měl? Za bezvědné noci byla ukradena ptačími muži z Ksamenu. Ptačí muži. Z Peklandu přišly zprávy, že koruna míří do Mampajské pevnosti. Místní vládce, Mampajský arcimák, se chce stát králem Kakabádu. Přestože Kakabát je nebezpečná zem, sám o sobě nepředstavoval pro okolní země žádnou hrozbu. Díky chybějící centrální moci zde nebyla žádná armáda a neustále vnitřní potyčky zajišťovaly, že ani dlouho nebude.
ale s korunou králů by se podařilo moc získat snadno a Kakabát by se stal smrtelným nepřítelem všech členům Fermejské aliance. Kvůli ztrátě koruny se záhy z Análendu vytratil všechen užitek. A požitek. Jednoletého působení. Zákon, řád a morálka upadaly do Análendu. Král ztratil důvěru svých podaných. V Análendu. Pořád. Sousedé se podezřívali, dívali přes hranice. Také se šeptalo o invazi do Análendu. Zbyla jediná naděje. Někdo. Jelikož armáda by nikdy nedošla cíle, musí projít do Mampagu a zachránit korunu králů. Jedině pokud uspěju, může být kletba z Análendu odstraněna. Přihlásil ses na tuto výpravu a tvůj cíl je jasný. Musíš projít Kakabádem. Přes Análend až do Kakabádu. Jak se taky říká. Do Mampajské pevnosti a najít korunu králů. Tam, tam, aha. Je tady krásná mapa. Vidíš ji tady? Nádherná. Vidím, vidím. To tam pak taky dej. Tady je, tam vlevo dole Análend. A někde vpravo nahoře, tam kam musíme jít, tam musíme. Tak jo. Jdem na to, jsi připravený na své dobrodružství? Jo, jsem. Já si na to napiju. Jsem si koupil nějaký ruský pití, nebylo to tam vůbec ani anglicky, ani česky, čistě ruský pití. A je to fakt jak Sprite, akorát je to v 5-litrový flašce a má to tam takový poutko, aby jsi to dobře donesl. Je to rodinné balení Spriteu, ale z Ruska? Já bych řekl, že je to spíš pití pro jednoho z Ruska. Pro jednoho Rusa. Přesně tak. Musíš upřesnit. Takže jo, začíná cesta. Jsi ready? Jo. Nám jsi nabuzenej? Jsem nabuzený. Jsi nabuzený, jo? Jsem se na to vysmrkal, tak jsem nabuzený. Tak jo. Probudíš se za Úsvitu. Oblékneš se a posnídáš chléb s kozím mlékem. Pak se zbalíš a vítej. To dává smysl, když mám tu nesnášenlivost na laktózu, ale pokračuj. Já si myslím, že v Análendu se nic a chléb s kozím mlékem nejí. No dobře, no. Pak se zbalíš a vítej ze svého domu. Strážní osada už pulzuje životem. Ženy připravují jídlo a perou se. Perou prádlo. Máme před perou sádlo, to nebo fakt veselý. A perou prádlo. Jakmile vkročíš k šamutantské zdi, sledují tě se... Možná ty názvy úplně nebudou korektní, já si tak trochu vymýšlím, protože se blbě čtou. Takže tak. Jakmile kročíš k šamutantské zdi, sledují tě svými pohledy. Lidé zde na hranici si jsou dobře vědomi tvého poslání a z jisté vzdálenosti tě sleduje malý zástup obdivovatelů. Koukněte na něj, ten musí být z Análendu. Stojíš před kantofanskou branou, střeženou nepřetržitě vedoucími bojovníky. Ovládajícími moc dalekého vidění. Brána je skutečným průchodem z Análendu do Kakabáru. Tak ještě naposledy překontroluješ své vybavení. Protože nikdo by z Análendu do Kakabáru nechtěl jít nepřipravený bez svého vybavení. Člověk by netypoval, když jde z Análendu. Tohle je super, tohle je super. Jsi s prohlídkou spokojen. A kývneš na dostojníka vedoucích. Ten zběžně mrkle na vrcholek brány. A když je vše v pořádku, nařídí otevřít bránu. Otevřte bránu. Naskytne se ti první pohled na šamutantské kopce. První část své cesty. Důstojník vedoucích k tobě pokročí a stiskne ti ruku. Jebe romantická chvilka. Z Análendu. Přesně tak. Nebudu ti přát bezpečnou pouť, jelikož cesta před tebou bezpečná není. Kakabát je zrádná země, obývaná ďábly. V Análendu je bezpečná. Ale to už víš. Jdi po cestě do Kantopány, malé osady... Jo, promiň, to je furt on. Jdi po cestě do Kantopány, malé osady obchodníků. Přestože většina z nich jsou zloděje lapkové. Dojdeš tam asi za hodinu. Z Kantopány pak vedou tři cesty přes Britány. Britanty. Do Karé, města na řece Jabaj. Kdyby se to jmenovalo Jabaj, já už bych fakt nemohl. Z Karé musíš přes Bakland, který vůbec neznám, takže vůbec jsem sama. Říká se, že den a noc v Baklandu nejsou určovány sluncem, nýbrž tak přirozenou mocí. A pamatuj též, že Karé bude tvůj postup, že z Karé bude tvůj postup sledován. Jo, varování ti moc sebedůvěry nepřidá, stres si však pokračuje dál. Sledoval jsem tvůj výcvik a taky když jsi se doma včera sprchoval. Jo. Ustré, že můžu nevěřit. Sledoval jsem tvůj výcvik, až se opravdu cenou nadějí. Přeji ti a tvému poslání mnoho úspěchu a štěstí. Jo.
myšlenky mé a všech lidí v Análendu budou s tebou. V tvém osobním Análendu. S Librou po boku, jo, to je nějaká naše bohyně mimochodem. S Librou po boku se ti může podařit zlomit kletbu a zoufalství, které postihlo naše království. Análend. Já to řeknu pro jistotu. Potřeseš mu... rukou. Potřesu mu, to je krásný. Potřeseš mu rukou. A poděkuji za přání a rizorním krokem projdeš branou. V tvářích lidí sledujících tvůj odchod se zračí naděje. Jen spočívá na tobě a úspěchu tvého poslání. S mávnutím se otočíš ke kopcům. Ranní vzduch je svěží a stoupající slunce zalévá kopce barvami přírodní krásy, která však v sobě skrývá zlo. Vydáš se po stezce. Tvá mise právě začíná. Otoč na 178, to nám to hezky začalo. Takže otáčím. Že nemohli dát po té třetí stránce nějakou jako stránku trochu dřív než 178. Jako viď, říkej jim to, no. 178, tady. Já se na to vysmrkám, protože to je tak, můj ty bože, to je tak, fuh, já jsem úplně nemáš ty rýmičku tady? Já mám rýmičku pořád. Vše to dobrý. To je, dej, jdeš cestou a najednou skřoví slyšíš zvláštní zvuk. Asi to nic nebylo, řekneš si a jdeš dál. Já to vždycky zakomponuji do příběhu. Cesta se vine mezi lány neskrucené přírody. Okolí je pusté a strašidelné ticho je rušeno pouze občasným skřehotáním vran. Takové skřehotají vrány zhruba. Když kolem tebe prolétávají, na okamžik se zastaví, aby si tě prohlédli a v jejich přítomnosti se cítíš značně nesvůj. Vyjdeš na nízký kopeček, ze kterého spatříš malý zvuk budov na okraji šamejtandlutských kopců, kterým cesta směřuje. Pohyby uvnitř a zvuky ti oznamují, že vesnice je obydlená. Sejdeš po cestě dolů a vydáš se do vesnice. Kruhové chatrče jsou postaveny spálené hlíny a mají doškové střechy. Když procházíš vesnicí, do ruský pití se mnou dělá věci. Když procházíš vesnicí, objevují se v tmavých oknech oči a pozorně sledují každý tvůj pohyb. Bude ten strašný, bude to vidět. Náhle z jednoho stavení vyleze vesničan a zastaví se před tebou. Je 500 vysoký, to není zas tak moc, je 500 vysoký, dobře stavěný a oblečený je do roztrhaných kalhot. Kouká se divoce a jeho dlouhé zrzavé vlasy a pousy vypadají jako z mých drátů. Stůj, cizinče! Rozkáže. Co tě vede do Kantopány? Co odpovíš? Za A, řekneš mu, že jsi obchodník. Za B, zeptáš se ho kudy dál, nebo za C, řekneš, že máš hlad a scháníš zásoby. Tam vlastně vidíš, takže tak. Tak to já nevím, když se mě zeptal, co mě sem vede, tak proč bych se ho měl zeptat, kudy dál? Jako byť. Dejme tomu, že mám hlad, to určitě mám i teďkon, takže dejme tomu, že mám hlad a scháním zásoby, to je fér podle mě. Dobře, řekneš mu, že máš hlad a scháním zásoby, tak mu to řekni. Jo, no mám hlad a scháním zásoby. Je tak hrdinský hlas, mi ty bože, to je super. Je to hrdinský hlas. Počkej, 198 to bylo, že jo? To začíná. Jo, dobře, 78. Postoupí k tobě a řekne ti, že hospoda je kousek dál napravo. Když jsi vybral tuto variantu, dozví se nyní jedno z pravidel hry, které bys jinak objevili náhodou. Dobrodružství je rozděleno na dny a každý den potřebuješ sníst jedno jídlo, jinak ztrácíš body staminy za vyhladovění. Vždy se dozvíš, kdy můžeš jíst zásoby z proviantu z batohu nebo si koupit jídlo. Pokud se přes den nenajíš, budeš trpět hlady. V noci budeš mít na výběr. Zdali chceš jíst, spát, nebo pokračovat v cestě přes noc. Pokud však nebudeš spát, budeš ztrácet další body staminy, jelikož budeš další den unaven. Tečka. V noci se ti během spánku bude stamina obvykle doplňovat. Místa, kde budeš jíst a spát, si však vybírej pečlivě, protože někdy bezpečně vypadající místo k odpočinku skrývá různá nebezpečí. Jdeš dál směrem, který ti vesničan ukázal. Otoč na 257. 257. Vždycky to otáčení, to je tak, to je, já jsem vždycky, víš to, tak napjatej, co tam bude. Hospodě nabízejí teplé jídlo. Pokud se chceš zastavit a najíst se, bude tě to stát jeden zlatý, máš jich 20 mimochodem, jo? To je dobrý vědět, tak jo. Máš 20, to nejseš tak chudej zase, co? Co? Dále si můžeš koupit sebou na cestu chléb a kozí sýr. Ty mají jenom kozí věci. Co bys s těma kozama? V tom análu
Islandu, to nechápu, to nedává smysl. Cena těchto dvou jídel je 2 zlaťáky. Pokud se chceš posadit a najíst se, tak se můžeš posadit a najíst se. Pokud si přeješ koupit i zásoby, zaplať požadované 2 zlaté. Pokud chceš pokračovat dál, ať už bez zásob nebo s nimi, otoč na 131. Tak já nevím, já nic nemám, žádný zásoby. Máš 2 provianty, jakoby no, máš 2 balení jídla, nebo tak něco. Aha, takže oni mě vlastně poslali někam zachraňovat svět s 2 jídlama. Jo, třeba 2 jabka. A 20 zlatkama, což je vlastně na asi 10 jídel celkem, jo. Na korunu králů. Jo. Ty vy mě asi věříš, jo, to je jasný. Když se vsadím, když jsi šel z Análendu, tak ti dali 2 kozí síry, jako ten proviant. Kozí síry tam je nejradši. Dobře no, tak já si asi myslím, že půjdu asi dál bez zásob. Dobře, takže pokračovat dál, ať už bez zásob nebo s nimi 130 teda. Jo. To je odvážné rozhodnutí, řekl bych. Mám 2 jídla, ne, to stačí. A tak jako, viď? Nevím, k čemu se ty zlatky budou hodit, viď? Co to, já jsem zase zapomněl, co to bylo za to? Co to bylo za tamto? 131? 131, dobrý, jako. Ale já si nejsem jistý, ale tak. Uvidíme. To je zajímavý dobrodružství, když tak. Když tak to budeme od začátku. 131. 131. Pokračuješ po cestě z vesnice a se za hodinu a půl dojdeš kroz cestí. Vidíš, to vypadá, že jo? A se za hodinu a půl dojdeš kroz cestí, které ti dává na výběr ze 2 možností. Otoč na 183. Sakra, tak proč nám nejde rovnou? Co jsou to špatňáci? To je 183, hlavně už to... Jo, dobrý. Máš na výběr 2 cesty. Když přemýšlíš, kterou se vydat, zaslechneš z velkého stromu před sebou slabý výkřik. Vztech, to ne, tam nebylo napsáno vztech, ale výkřik, tohle není výkřik. To je lepší. Jako. Obezřetně vzhlédneš a spatříš starého muže, takže to byla sedícího na nejspodnější větvi, který se bojí skočit dolů. Jak může starý muž sedět na větvi, jak tam asi vylez, to dobře. No, to je jako když hodíš boty na elektrický vedení a pak nemůžou dolů, prostě třeba tam někdo hodil. Což je vzhledem k jeho věku pochopitelné, když se bojí skočit dolů. Úplně větě žádá, abys mu pomohl. Pomoc mi, znešený cizinče z Análendu. Ještě neví, co žádá. Jak to chodí u vás, Análendu? Je to tak. Vysvětluje ti, že jde z Dumpsu a míří do Análendu. Měl celkem bezpečnou cestu. Mířil jsem z Dumpsu do Análendu. Měl jsem celkem bezpečnou cestu, dokud jsem nebyl zaskočen z křítky. To tady skřítce, ježišmarja. Skřítce. Okraden a zanechám na stromě. Jak ho asi skřici zanechali na stromě? To nevidím, jak ho tam vytáhli. Ty skřici, doj. No, plátku, za tvojí pomocí zopakuji verš, který tvrdím, ti určitě pomůže. Vidíš ho? Sám si však neviděn. Tvor černooký ohavný. Dřív hlídač, teď jeho úkolem. Je ke svobodě střežit klíč. Mimochodem, to bys si mohl napsat, když ho mi tak asi uvažuju. No to po mě nechtěj. Napiš to ty. Tak počkej, já to napíš, já to překopíruju do poznámkového bloku. A pro příště, víš, to by mohla být přece jenom indice. Myslíš, že to je až tak promyšlený, když tam skřítci zanechávají nějaký chudáky na stromě? Ach jo. Jakože budu potřebovat takhle určitý věci z toho textu. Přímě nevím. Přece jenom, jak je známo o análenčtých skřítcích, jsou to... Skřítci z Análendu. Ach jo. Ach jo. Kdyby se tam ta země nevěnovala Análend, tak to vůbec není štipný. Takhle jo. Ty skřítci jsou taky fajn, ale upřímně. A medvěd od chor, ne? To jest tam bude medvěd od chor, ježišmajera, umřu. Tvá úleva je trochu předčasná. Což zjistíš hned poté, co uděláš první krok. Kriste pane! Tvá noha uvolní skrytý mechanismus. Co to, tak tomu říkám štěstí, to je fakt nefér.